dělá klícky. Teda sílo. Neblázni, to je nebezpečné věci robíš. Teraz jde o tvoje zdraví. Já dám ruky prej do tě. Já mám, Josef tě nezebere do auta, že mu tam zašpiníš celé potom. A potom ale ani rukavice se nemůžeš dát dole. Jako prívesok, duša, na krku. A čo máš pod ním? To nefunguje, ten motor poradí. To čo? To nevím. Dobře. Ale je to pôrod jak svinia. Je to ako hrdne a ide. To má rozhodný. Ja ho letěl rovno, Robo. Chalo mu to na hlavě. Na ten motor musel projít. Jasné, však to je. No jak bude náspět teraz, podle. A tak bude někdo. Presne tak, jak vtedy, hej? No. Ešte mám
cesták závodný. Je cesták závodný. A to chceš dejazdiť s ním? Vo Vajnoroch. Ale škodíš u nás. Teraz kúka rovno na dráhu. Musíte to pláť. Ja poviem ešte jeden. Ešte jeden. To kde tam? Kde tam?